Pes je nejlepší přítel člověka a může vám dělat spoustu radosti, ovšem za předpokladu, že je zdravý. My tady máme Osvalda s paníčkou Veronikou a povídat si budu s panem doktorem Ondřejem Rychlíkem o tom, jak toho psa udržet co nejlépe v kondici. Tak pojďme začít třeba zoubky. Jak se starat o zuby psa? Tak o zuby psa je dobré se starat už od mládí, to znamená od štěněte, a je to podobné jako u dětí. Zásadní předpoklad je krmit takovou stravou, která nepodporuje teda příliš usazování zubního plaku. Maso je velmi vhodné, kvalitní granule jsou také velmi vhodné. Co je nevhodné, to je obecně známo, jsou různé sladkosti, piškoty. Takže nemáme čistit psovi třeba jednou týdně zuby preventivně. Preventivně štěňatům se určitě zuby nečistí. V pozdější době, kdy se začíná usazovat zubní kámen, existují různé specializované enzymatické pasty, které pomáhají tenhle problém řešit, ale znamená to mít teda velmi dobře vychovaného pejska, protože nedoporučuju jen tak bez předchozího nácviku nikomu, aby používal prstový kartáček a začal čistit psovi zuby, když to předtím nikdy nedělal. Pane doktore, povězte mi, když ten pes má už ten zubní kámen třeba pokročilý, dá se to čistit jako u lidí ultrazvukem? Ano, čistí se to úplně stejně jako u lidí ultrazvukem dneska. Pojďme tedy, jestli už není nic zásadního k těm zoubkům, třeba na uši. Ta péče o uši je jednodušší než o zuby. No, péče o uši, tam to je velmi individuální a u některých plemen psů, jako jsou třeba pudlíci a podobně, zarůstá vnitřní strana zvukovodu chloupkama. A to způsobuje, že se na těch chloupkách vysráží voda často. Ta voda v podstatě jakási potom kondenzuje zpátky, stéká do toho zvukovodu a velmi často tedy je to prostředí, protože tam vlhko, teplo, tak podporuje záněty zvukovodu. Takže na prvním místě je dobré odstraňovat teda ty chloupky z těch zvukovodů, aby se tam ta voda nesrážela. Tak Osvald má tady ten zvukovod krásně suchý, chloupky do zvukovodu nezarůstají a zde můžeme vidět, že je mas, který nějakým způsobem nevypadá, že by byl zánětlivě změněn. Že do toho vstupuji, máme ten mas čistit? Ne, já si myslím, že pokud toho mazu není mnoho, tak ten mas je přirozenou součástí toho prostředí a jistý mas je tam vždycky. Rozhodně nedoporučuji dávat cokoliv, co odmašťuje typu alkoholu a podobně, nikdy do zvukovodu. Ukazuje-li se, že je toho mazu nadbytek, kdy už hrozí, že to přeroste teda v to prostředí, kdy by mohl vzniknout zánět toho zvukovodu, tak tam je dobré používat specializované čistící prostředky. Dnešní trend je spíš takový, že se takový čistící prostředek do toho ucha kápne a to zvíře si ho z toho zvukovodu samo vyklepe. Mm-hmm. Pojďme třeba ještě se podívat na další orgány, to znamená oči. Když se člověk podívá takhle jenom lehce ohrne to víčko, tak vidí teda, jaká je barva té sliznice. A samozřejmě, že normální je, že z oka nic nevytéká. Veškeré slzy, které oko produkuje, tak tím slzným kanálem odtečou, to znamená, z oka jako takového nemá nic vytékat. Prvotním příznakem nějakého problému je, že v tom oku, že tam je nějaký výtok. Ten bývá z kraje takový čirý, lehce vodnatý a později velmi často začíná být hnisavý a to je už tedy typický příznak zánětu spojivky. Může mít pes rýmu nebo máme ho smrkat třeba nebo takový věci? Výtok z nosu je příznakem tedy pochopitelně nemoce. Je potřeba vždycky hodnotit, zda něco teče jenom z jedné dírky nebo z obou dírek, to má velký diagnostický význam, zdá třeba krvácí to z toho nosu a potom kvalita té nosní houby. Pokud je rozpraskaná, suchá, tak to nemusí být jenom příznakem třeba horečky. Může to být příznakem i některých zvláštních nemocí. Osvald v pohodě. Fajn. Pane doktore, děkuju, krásně jsme probrali hlavičku psa. V příštím díle našeho seriálu se podíváme třeba na drápky a na další problémy.